Tak pánové, vítejte u dalšího videa minisérie ohledně seznamování, když trávíme spoustu času u počítače. V tomto videu jsem si pro vás připravil opět tři mega fatální chyby, kterých se dopouští spousta mužů a já nebyl výjimka. Takže pojďme na to. Jsem David Durka, kouč mezilidských vztahů a autor mnoha tréninku pro muže. Pánové, v tomto videu si prozradíme poslední nejčastější další tři chyby, kterých se my muži dopouštíme, když trávíme neustále čas u počítače. Takže jako další chyba, kterou jsem dělal i já, je ta, že si nehlídáme řeč těla. Máme nevyrovnanou řeč těla, nemáme dostatečně sebevědomou řeč těla. Pánové, uvědomte si, že v momentě, kdy trávíte čas u počítače a sedíme takhle 8 hodin denně, schrbený myš v ruce a prostě takhle trávíme ten čas u počítače, je jasný, že to odnese naše fyziologie našeho těla. Jestliže chcete zapůsobit nějak na okolí, na ženy, na lidi, je zapotřebí umět mít roztažený gesta, mít rovnou chůzi, mít rovnou řeč těla, chodit sebevědomně, chodit s rovnou hlavou, nekoukat do země, nekoukat do mobilu, dělá to spousta lidí, nekoukat neustále zamyšleně, umět mít otevřený gesta a věřit si, že jste ten chlap, protože díky tomu, když si budete věřit a budete v to opravdu věřit, tak to budete i vyzařovat. A pamatujte na to, že řeč těla je 93% vašeho úspěchu u seznamování a nebo třeba u zavírání různých obchodních schůzek. Takže pamatujte na to, primárně byste měli mít otevřený gesta, chodit rovně, když někde chodíte, mít roztažený gesta, zabírat co nejvíc prostoru, protože díky tomu se cítíte dobře. To je první fatální chyba, který se dopouští chlapi. Tak to nedělejte, vyvarujte se tomu. Druhá chyba, který se dopouštíme často, a já nebyl výjimkou kvůli tomu handicapu, který mám odmala, tak jsem neudržoval oční kontakt se ženami. Někde jsem šel, odvracel jsem zrak, nekoukal jsem na ženy. Nedělejte to. Dívejte se slečnám do očí, podívejte se na ní, ale zase nemůžete jako vyvalit oči jak křeček a koukat na ní neustále. Ne, podívejte se na ní, jen se na ní podívejte, zkoukněte a podívejte se jinam. V těch očích musí být trošku taková ta sexualita, taková ta dravost, že jste chlap. Takže udržujte oční kontakty, trénujte to na lidech venku, když jdete někde po ulici, koukejte lidem do očí, koukejte ženám do očí, zkuste si s nima zaflirtovat. A potom, když někde budete na schůzce a komunikovat s tou ženou, dívejte se jí do očí, ale zase vykalibrujte to, jak to není moc kontaktu. Musí to být takový akorát, takže chvíli ano, chvíli ne, chvíli ano, pak se zadívám díl a tak dále. Musíte to zkrátka vycítit. A já jsem tady nakousl třetí chybu, chlapi. Říkal jsem, že to musí být takový sexuální. A třetí chyba je ta, že nejsme sexuální. Když už se ženou si povídáme, tak se nedotýkáme, nemáme dvojsmysly, nepoužíváme ty sexuální oči, nebavíme se na sexuální témata. Samozřejmě to zas musíte vykalibrovat. Nemůžete se hned bavit na témata, co se s holkou uvidíte, tak hned o sexu. Ne. Postupně to musí gradovat, přecházet z nějakých emočních zážitků na nějaký první lásky, první pusa, polibky a gradovat to dál, abyste se dostali na ty sexuální témata. Tohle to jsou další tři fatální chyby, kterých se my muži dopouštíme, když trávíme neustále čas prostě na tom blbým internetu a počítačů. Nedělejte to, vykašlete se na to. Počítače jsou dobrý relax. A jak se říká, počítač může být dobrý sluha, ale špatný pán. Takže pánové, pamatujte na to, že počítače ano, ale musíme to mít všechno kalibrovaný. A já jsem si na tyhle ty tři chyby pro vás připravil další nabitý video, který vám nechávám tady ve videu odkaz a zároveň pod videem. Takže se na to podívejte a nezapomeňte sdílet tohle video, ať o tom ví co nejvíc chlapů. Dejte like a nechte mi dole komentář, co si vy o těchto chybách myslíte. Takže z mé strany je to vše. Já jsem rád, že jste tohle video dokoukali do konce a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se chlapi a čau.